na Slovensku teda začínaš pracovať aj na nejakom svojom singli. Povedz, na čo sa ľudia môžu tešiť. Tak co chystám, takže já momentálně tady pracuju na singlu, který bych chtěla vydat někdy začátkem září, tak na ten podzim. Bude to věc, která je hodně zajímavá, mě osobně se hrozně líbí a je to právě takový ten druh muziky, rockovo-symfonický, takový úplně něco jiného, těžko identifikovatelného, ale mně je to blízké. A samozřejmě zůstane tam ten otisk toho, co jsem se snažila předat už Superstar, takový to nějaký rockový poslání. A dál určitě bych chtěla natočit klip a chystají se taky nějaké duety se známými osobnostmi, jsem byla oslovena. Dostal jsem i takových nabídek, které se neodmítají, řeším i nějaké muzikály plus další pozvánky do projektu, je toho spousta. Ale to tak, že já si nechávám si čas, nechci to uspěchat. Je to tak, že třeba spousta českých médií mě odsoudila už, že jsem ztracená, že nemám co na práci a tak dál. Naopak já koncertuju, mám dva koncerty za den, takže je to úplně šílené, ale snažím se to tak, abych se zavděčila všem, abych se dopravila na ty koncerty. A spíš nevím, co dřív, takže teď chci se rozhodnout správně, ale jsem opravdu opatrná, takže nespěchám ani na single, ani na klip, ani na to CDčko. Nechci to uspěchat, chci, aby to bylo kvalitní, aby to bylo super, aby se to líbilo všem a i mně, takže tak to je. Hovoríš, máš toho dost, co se hudby týká, dokonce teraz budeš tancovat v Let's Dance. Ako toto všetko zosúladíš nějakým svým soukromým, alebo možná i so školou? Se školou je to trošku problém, protože teďka dodělávám třeťák, srpen, září bych měla dodělat třeťák, abych nemusela opakovat rok, což bych nechtěla, protože opravdu ráda bych šla i na vysokou školu a ten rok to už je tak jakože moc navíc, takže teď bych právě že měla se soustředit čistě na školu, což nejde. Ale pokud jsme se to nějak skloubili, já si myslím, že kompromisně se dá vyjít vstříc, že i škola mi snad vyjde vstříc, protože mám úžasnou školu. A teď se snažím trénovat, no, abych nebyla taková nula, jaká jsem. Co je pro tebe taká ta ideální dovolenka? Já jsem vyrůstala na vesnici a tam je někdy už takový ticho, že už mi právě že spíš mi to leze na mozek, takže si odpočinu i v městě. Pro mě to zajímavé v tom, že můžu jít nakupovat, že tam je aspoň, jsou tady obchody, to u nás není ani obchod. Takže jsem takový trošku vidláček, no. Co si nejvíc užíváš v Bratislave, keď si teraz tu oveľa viac času? Já nevím, mě v Bratislave je celkově příjemná, taky tím zjevem, takový strašně pohodový město. Když si můžu prostě vyjít tady na procházku, i tady na té pláži je to takový strašně zajímavý, že? Toto já nevím, to jsem nikde neviděla. No někde možná v zahraničí, u nás tady toto v podstatě, nevím, jestli to je v Praze někde, nevím, ale je to fajn, že tady prostě přijdou rodiče s dětskama, sednou si na pláž, opalujou se, to je super.